No, čau Peťo, já vám ukážu ten návazec na tu pružinku, který tady celkem solidně maká, plus teda předipovaný na to mango, který bych klidně pustil do výroby. Takže vlastně je to furt stejný. Řízneme si tohle z toho. Klasickou smyčku dolů, žádný velký kouzla. Si jen do pomocí koulí. Všechno je klasický, nic, žádný vymýšlení velký. V podstatě to, co už známe, umíme. Je tam nějakou zarážku. Já mám zmíněnou pružinku. Ještě se do toho občas dostat vždycky, to je alchymie. To v podstatě jedno. Tady si ji takhle prouliknu. Natáhnu ji k tomu. Kdykoliv vlastně tu kouli můžu vyměnit, protože tam nemám žádný ten. Žádný omezení, ta pružinka mě pustí. Tady to čistě jenom třikrát prouliknu, aby mi to tam drželo. Tak si jenom štěrku klau od meše. Tady se na to osvědčil úplně suprově. Podstatě je to jedno, jestli to bude šestka nebo štěrka. Klasicky to uvážeme bezuzlově. Někde po ten hrot. Jednou, dvakrát zpátky. Žádný velký vymýšlení. V podstatě je to jednoduchý rozebíratelný návazec. Zbytek vršek už známe. Chceme obalovačku. Já tam teda toho moc nedávám. To zbytečný. Protože mi to akorát rozbíjí malá ryba a tím pádem tam ten kata nenajede. Proto já ji tam dám míň. A jen to klasicky tam namačkám dovnitř. V podstatě vlastně, i když mi to se vyplaví to těsto, tak mi furt dokáže makat ta plovoucí koule. Víme všichni, že u toho budeme špinavý jak prasata, ale prostě to maká. No. A takhle to tam prostě klasicky pošlu bez nějakých caviků.